Ahoj, jmenuji se Kačka Vojáčková. Dneska jsme právě na Neklidu, kde probíhá další zastávka Snowboard ze Zulatour. Máme několik kategorií, děti, junioři, ženy a máme i kategorie pro nespozorované. Dneska byly složitý podmínky, takže se mi nejezdil úplně jednoduše, měl jsem trochu problém s rychlostí, protože jsem namazal na teplo, protože se hlásili sluníčko, ale naštěstí třetí jízdou jsem vyfasoval mejdlíčko, aby mi to bylo rychlejší, takže jsem to konečně celý přeskočil, takže to bylo nakonec dobrý, ale podmínky těžký, protože včera pršelo, celý to nasáklo, ujezdilo se to a bylo to obtížné. Thank you.